Čau, tady Jakub a vítám vás po delší době u nového videa. Dneska se podíváme společně do chapteru, kde Samsung má svou tiskovou konferenci a představí nám řadu Galaxy S23. To znamená, že ty telefony se tam budeme moct osahat, nafotit a budeme si moct možná udělat i nějaký třeba videotesty. Tak se na to pojďme podívat, máme to nějakých 15 kilometrů, tak se vidíme tam. Jsme před chapterem a už za malou chvilku to vypukne. Tak pojďme dovnitř. Takže máme tady všechny tři modely Samsungu Galaxy S23. Samsung Galaxy S23, S23 Plus a samozřejmě S23 Ultra. S tím, že největší designové změny prodělaly právě dva zmíněné modely, který už nemají modul fotoaparátu, namísto toho jsou čočky zapuštěný přímo dovnitř. Samsung se snaží o sjednocení všech těch modelů vlastně. Jestli jste viděli rendery Galaxy A53, tak Samsung Galaxy S23 vypadá téměř totožně. To znamená, že Samsung se snaží celou tu řadu vlastně sjednotit do jednotlivých designů tak, aby vypadaly ty telefony stejně. Což znamená, že v praxi bude jedno, jestli máte telefon za 5000 nebo za 20, ty telefony budou na první pohled vypadat plus minus stejně. Jestli to je dobře nebo špatně, nechám na vás. Stejně jako v předchozí generaci bude Samsung Galaxy S23, teda ta základní verze, patřit k jedním z nejkompaktnějších telefonů na trhu. Se svýma rozměrama konkuruje třeba iPhoneu 14 nebo iPhoneu 13, prostě je to jeden z nejmenších telefonů na Android scéně vůbec. A jediným mínusem, nebo to ještě nevíme, ale myslím si, že jediným mínusem bude opět baterie, která je na poměry vlajkových lodí a žravějšího Snapdragonu poměrně malá, je to 3900 mAh, zatímco plus verze, ta by mohla uspokojit větší množství zákazníků už jenom díky tomu, že má mnohem větší baterku a třeba i větší displej. Samozřejmě tady pro ty nejnáročnější uživatele Samsung Galaxy S23 Ultra, který se mimo pera S Pen, stejně jako v předchozí generaci, chlubí taky 200 megapixelovým hlavním foťákem. Tím byste podle Samsungu měli být schopný vyfotit i měsíc, jako ukazoval ve svých z jedných reklam. Jednou z hlavních novinek celé řady Galaxy S23 je samozřejmě použitej chipset, protože je jasný, že Samsung neměřil moc stejným metrem a ačkoliv si můžete o Snapdragonu myslet cokoliv, tak pravda je taková, že na kvality Snapdragonu zkrátka nedostačoval. To si zřejmě firma uvědomila a už tady ve všech vlastně verzích máme Snapdragon 8 Gen 2, který je ještě speciálně upravený pro telefony Galaxy. Takže jsem moc zvědavý, jak to bude fungovat v praxi, ale ten nárůst by tam měl být značný a už z běžného používání je znát, že se ten telefon neseká, animace jsou plynulý a ten telefon funguje konečně, jako by vlajková loď fungovat měla. Co se týče displejů, tak základní Galaxy S23 a Galaxy S23 Plus mají obnovovací frekvenci až 120 Hz s tím, že se dokážou snížit v případě potřeby na 48 Hz. Zatímco Galaxy S23 Ultra, tak ta to umí na 10 Hz, takže ty rozdíly tady nějaký jsou, ale myslím si, že v praxi to nepoznáte, je to hlavně kvůli výdrži baterky, kterou má Ultra právě největší. Co se týče softwarové podpory, tak to je u všech tří modelů zase 4 roky, což znamená, že na ty telefony dostanete Android 17. Takže pokud hledáte nějaký telefon, který vám vydrží dlouho, nechcete ho na 2 roky nebo na 3, ale chcete ho třeba klidně na 5, tak tenhle ten telefon bude sloužit skvěle. Takže tohle byla řada Galaxy S23. Na www.svetandroida se brzo můžete těšit na plnohodnotnou recenzi, protože nám ty telefony dneska nebo nejpozději zítra přijdou. Budeme recenzovat jak základní, tak plusko, tak ultru. Takže se můžete na tyhle telefony určitě těšit. Takže to byla řada Galaxy S23 od Samsungu, která mě osobně velmi zaujala a to hned z několika důvodů. Jednak ten design těch základních modelů je takovej minimalističtější, jednotnější, což mě se osobně líbí víc, ale to je spíš subjektivní pohled. Pak tam samozřejmě máme Snapdragon, konečně nahradil Exynos, který zkrátka nebyl tak dobrý a do vlajkových lodí byl možná skoro až nedůstojný tím, jak se zahříval, jak dokázal systém zasekat a zkrátka celkově ten přístup Samsungu, kdy měl dvojí metr, jeden pro Evropu a druhý pro zbytek světa, se mi moc nelíbil. Takže možná právě Snapdragon bude tou třešničkou na dortu a tím pomyslným vrcholem, kterýho může tahle ta firma s novýma Samsungama dosáhnout.
Takže to bylo všechno, určitě se dívejte na svět Androida, kde vás budeme informovat o dalších novinkách, o těchto telefonech, ať už jsou to ceny, fotogalerie a další informace a mějte se fajn. Čau!